Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper a z DLC Stranger Sins. Mě si nevšímejte, já tady jenom připravuju nějaký ohýnek. Budeme pálit zase boosty, budeme opékat a nějaké mrtvoly. Jste mě zastihli v nevhodnou chvíli, je to drobátko bordel. No. My si tady spopelníme pár nebožáků a nebožáků neboštíků a budeme dělat zase věci, budeme vařit pivo. Já jsem si všiml, že my ten quest nemáme stále splněn, kde je Yorick. Byl dole úplně, už tady není. Tady je Horadrik. A tady byl Yorick na téhle straně. Tady. Před chvilkou jsem koukal, tak byl tady. A teď je tady. Oh, what the fuck? Dobře, takže Yorick. Máme tam vložit to pivo. Ono, evidentně, ta hra nepočítá s tím, že to tam bude vkládat zombík. Takže to tam bude muset vložit ručně. No. Růčo, hezky. Sakra, plno. To nejde, sakra. OK, tak tady. Tak, zapálíme. A my půjdeme uvařit pivo. Tady máme mrkev pro oslíka a půjdeme vařit pivo zase. Tady udělal trošku čistku. Trošku čistku, a když mluvíme o čistce, tak si budu muset udělat čistku teďka taky já v inventáři. Tady je pár věcí, krev máme, tohle tady furt mám z nějakého důvodu tu mám furt semínka. Krev sem, krev tam. A lepku, ale lepka se vejde semhle. Semhle. Ano, tak, dobrá. Lepka odevzdána. Extrakty další chceme? Nechceme, asi zbytečné teďka. Zombík tam teda pracuje. Kam to dává? Sem to dává? Pejnce jiní. Kam jsi to dál? Hele, kolik máš efektivitu? 15% tam bylo. Ne. 15%, no to je super, jsem to dal? Asi jo, 9 tady je. Dobrá. Nemám něco u sebe, co chci odevzdat zde? Hnojivo, tohle, to... Ne, dobře. My se stejně možná budeme muset stavit za Horadrikem, protože já pro něj mám... ty potvrzení o kremaci. Takže, to je jedna věc. Boom. Boom. Jste mi psali v komentářích, že to může dělat i zombík, to pivo vařit. To je asi možný, ale ne teďka asi zřejmě u mě, protože když je to stanice, kde může zombík pracovat, tak je to napsáno jako zombí a jméno té stanice. Takže třeba Zombie Brewing Stand. A já tady nic takového nemám. Ty brewing standy máme. A vždycky tam je jakoby možnost toho zombíka tam vložit. Což tady, a teď je to jedno, teď to vaříš, jo, ale uvidíme, vyzkoušíme, ale podle mě na to je asi potřeba nějaká special stanice, kterou ještě třeba nemáme. Nevím. A pivo vaříme. To je ready. Teď by mě zajímalo, teď by mě zajímala jedna věc a to, jak odcestujeme teda tím časem. Co ještě máme splnit teda za úkoly? My máme tomu Horadrikovi přinést sošku. Ten je teďka tady, ono je to náhodně normálně, ono je to pokaždý, když to otevřete, tak je to náhodně se řadí. To je zajímavý. Přinést tu starověkou sošku. Jo, jenže na to už musíme využít ten stroj času, takže já předpokládám, že musíme prvé postupovat tady s Yorickem a on nám to nějak to... Nazdar oslíku. My tady zatím extrahujeme krev a uvidíme, dáme ho hlavně do chlátku, aby nám nezačal
zapáchat. Dej sem krev. Dej sem svoji krev. Tak, výborně. To tam můžeme nechat, on bude v pohodě. Krev sem, krev tam. Vezmeme to tudyma nebo přes tudyma? Bude lepší možná tudym. Asi ne, rychlejší. Asi určitě, ale. To jsi nikdy nevšiml, že tady čouhá v okno. Nemohle. Tak, dochází nám lehce energie. A počkáme, nebo to dospíme? Počkáme. Dospávat, já si vezmu koláč. Nebo dort. Takže tady budeme muset, protože ono tady místa je dost, takže ono nám to ještě bude nějaký věci asi nabízet. Tady teda není nic, ale jo, jakože ta plocha tady tam není, ale asi bude časem. Takže pivo máme a my ho tam odneseme sami, protože tady na zombíka není spolek, že ho tam správně umístí. A že pivo si najde svého zákazníka. Bůh ví, kam s tím chodil. Bůh ví, co s tím dělal. My jsme ho sledovali minule, ale Nevím. Tak, možná je potřeba ručně. A on tam píše ale palety, jenže tady žádný jako palety nejsou. To je ten problém. A já, tady by měl být... Ale to je box rack, to nejsou palety. Na mou obranu. Ha? Se tady objevilo? Aha! Tak správně, nic jsem nepokazil. Jenom to tam prostě musíme odníst ručně, protože nebere v potaz toho zombíka, který to tam vykládá. Ale přitom ta hospoda vydělávala, ne? No ještě by mě zajímalo teda, jestli když se podíváme semhlec... Ne, nám to nic nepomůže, nic nám to neřekne, nic nám to neukáže. A mimochodem Gary je na dvou místech najednou taky. Zajímavé, no nic, jdeme... Jdeme semhle, tady máme nějaký prašule. Totální reputace, peníze, hele, peníze nám to dělá docela solidní a pane barman, ukažte mi inventář, počkej, tak my jsme to splnili, ale nic se nesplnilo vlastně, nebo kde je Joriku? Ha, Jorik byl, s Jorikem jsme to teda, Kabinet with artifacts. To je nový, že? Ale kam to můžeme dát? 8.18.36. OK. To je jedna věc. Druhá věc je... Můžeme tam jít. Riku? Dobrý, super. Dal jsem pivo na ne palety, ale na poličku. Dobrá práce, máš nějaké otázky? Co je ten ukazatel s těma hvězdičkama vedle tebe? Je to ukazatel naší reputace. Naplňuj se s každou kapkou alkoholu, kterou prodáme. Když plně naplníme celý ten ukazatel, dostaneme hvězdičku. Hvězdičku reputace? Co to znamená? Je to jednoduché. Potřebujeme hvězdičky reputace, abychom mohli pořádat události, nebo nějaké večírky, nebo prostě něco pořádat, uspořádat v hospodě. A proč to chceme pořádat v hospodě? Protože to je zábava. Události jsou nejlepším způsobem, jak pobavit lidi a vydělat peníze. Já už ani nevím, jaký jsem měl hlas na toho Jorika, to je hrozný. Dobře, jedna dobrá událost může přinést spoustu výdělků, než týdny, něco, ne, jsem nestihl. Věc se má takhle, můžeš prodávat hodně jídla a alkoholu na událostech. Budeme muset vařit jídlo.
Řekni mi víc o jídle. Okay. Jídlo je nutné, nebo jídlo musí být vhodné pro danou událost. Můžeš prodávat nevhodné jídlo, tak, nebo taky můžeš prodávat nevhodné jídlo, ale bude se prodávat pod cenou a lidé ho nebudou tolik kupovat. Takže jak odstartujeme nějakou takovouhle akci? To je jednoduché. Potřebuješ ale hvězdičky reputace, reklamní letáky a trošku víry v sebe sama. Díky, Joriku. Uvidíme se. Takže, my můžeme pořádat události. Výborně. OK, nejsem prachy. Musíme dosáhnout teda tohle, což je jasný. To je jedna věc. Druhá věc je, mě by zajímalo teda, jestli to pivo, který já sem nosím, teda jestli to pivo, který sem nosí ten zombík, jestli má nějaký vůbec efekt. Protože mně přijde, že tam prostě není to pivo. To nebylo. Hlavně to nesplnilo, možná to jenom neplní quest, protože peníze to vydělalo přece. Peníze to vydělalo a reputaci nám to dávalo, takže to jo, to funguje, ale quest to nesplnilo, OK. To ono pro nás chtělo, abychom to sami jako tam donesli, aby nám to ukázal, aby jsme jako viděli, jak to funguje. Dobrá, takže pojďme vařit další várku. Samozřejmě toho nejkvalitnějšího piva tady v celém okolí. Nikdo jiný nemá tak kvalitní ležák jako my. A přemýšlím, jestli toho budeme udělat víc, ale to asi stačí. Jo, no a pak bude událost teda a tam budeme muset připravit nějaké jídlo. Ale to uvidíme, až bude událost. Okay. Zatím se prospíme trošku. Ráno moudřejší večera platí i ve hře. A pro mě obzvlášť, protože... ano, můžeme mít zombíka na vaření piva. Ano, můžeme. A to tady po vyzkoumání technologie. Dokonce nám může sklízet i... vlastně chmel, takže já se jenom potřebuji podívat 47, takže to je dobrý, boom, unlock, takže to máme unlocknuté a tím pádem teďka můžeme postavit, nového zombíka, což je fajn, strašně, ono to vlastně jedno, nic dobrý, 32 kamene, 12 jednoduchých součástek a 4 komplexní součástky. Dobrá. Cože? 32 kamene, 12 jednoduchých, 4 komplexní. 32 kamene, 12 jednoduchých a 4 komplexní. Tak. Já tam nějaký budu mít asi, ale... vezmeme to takhle. Komplexní tam určitě jsou, s čím se asi vyrábět teďka nebudeme. Jo. 4 komplexní a cože to bylo? 32 kamene? Jeez. 32 kameny. Nemáme kameny. Musíme udělat kameny. To je piece of stone. 1, 2, 3. Tak, boom. Tak jo. To bude 32 kamene. A pak potřebuji 8, 16, 32 a teď už nevím 8, 16 čeho, 8 travers, 16 prken a 32 hřebíků, myslím, že to bylo, že jo. Okay. A ty artefakty, že jo, jenže to je problém, že já nevím, kde vzít artefakty, takže nebo jak se tam dostat. Což to bylo, 8, 16, že jo, 8. Ježiš, to se nějak setmělo najednou. Tak, bum. A nějaký prkna tam budou, takže vezmeme jenom dvoje. Ale jako vše. 8. A hřebíky nevím, jestli tam máme. Prkna. Nemáme, dobře. Hřebíky, něco tady máme. Takže... Počkej, tolik nepotřebuju. To je jedno. Necháme tam nějaký... Do zásoby. To bude ideální. Kolikže tady máme, dobře. Ne, všechno.
7. Tak. Takže 8, 16 a ještě 12 hřebíků. A 12 hřebíků. Ne, zásek. 12, to se krásně úplně vychází. Zupa. Dřevo nám dochází. A my jsme teďka zpracovali dřevo. Takže to je tohle. To je tohle. Pane zombie. Pane zombie. He? Jo, já jsem použil 4. Jo, a teď mi bude chybět jedna součástka, ale. Ne? Nemůžu z jedné složitý udělat jednu jednoduchou. Na to vlastně můžu kliknout. Dobře. Tak. Hele. Jak hezky nosí dřevo. To je krásný od něj. Dobrá. A teď už to konečně můžeme postavit. Že? Že jo? Že prosím? Ano. Ježiš, děkuji. Aha, to je sem. Výborně. Takže takhle. Jsem si říkal, proč to tam nemůžu stavět. Proč tam není ten prostor na to stavění a ono to bylo vyhrazeno speciálně tomuhle. Je zajímavý, že tady takováhle obluda trvá jenom jako 4 ťuknutí kladiva a nesežere mi to skoro takový množství energie jako stavba něčeho jiného nebo dělání něčeho jiného. Takové nevyvážené. Dobrá, potřebujeme zombíka. Potřebujeme za to, jo, dobrá. Okay. Chmel potřebujeme. Na to potřebujeme dva zombíky vlastně. Potřebujeme je nahoru taky. No. Máme dva zombíky. Máme vůbec mrtvolu tam? I kdybychom tam teda měli mrtvolu, tak ona už bude uhnilá lehce. Jo, vlastně jsme se shodli na tom, že to lepší to víc z baráku a... Sakra. Tahle mrtvola bude v pohodě, ale tahle mrtvola tady žádná není. Mám tam mrkev? Mám tam mrkev, no jasně. Oslík se fláká, anebo nikdo neumírá. Si bychom měli něco udělat. Já potřebuji lepky, ne? Tam udělat jako lepší. Lepší lepky. Lepší lepky. Co dělalo lepší lepky? Tohle přidává. Jo, ale to přidává, ta věc to přidává. OK. Takže srdce odebereme, ne? To přidává dvě hvězdičky, dvě červený a odebírá jednu tu. Takže by teoreticky měla být 1 a 5. Samozřejmě bude špatně. Ha, správně, jsem chytrý. A tu kvode bereme ještě. To přidává jednu tu a ode... Jasně. Tak, výborně. Je tady něco, co vyložit jenom odebírá? Bílý? Ne, není. Cool. Takže tebe máme připravenýho, jenže já potřebuju zombie juice. Zombie rostok. Zombie šťávu. A zombie šťáva jsme dělali minule, předminule nebo někdy. Hele, já můžu ty rychlostní, ale tím mám málo krve zatím. Na to potřebuji krev. Počkej, a ten prášek uděláme z čeho? Health powder. Health powder, ten se dělá tady z tohohle? Tam nevíme, ale z čeho se co dělá. Nebylo to ukázaný... Sorry, uhni, health powder. Ha, z dýně. OK. Udělej health powder, díky. Tak, a potřebujeme tu krev teda. Vezmeme dvě krve, uděláme dvě zombie. No, vidíte to? Máme krve tak normálně. Potřebujeme víc krve. Krevní banku, nebo nějaký upíra nebo něco. Ale upír by nám to zase pil. Počkej, tady není krev. Je špatná polička. A je krev. A jsou dva balíčky krve. Jsme vycucli tady nějakého nebožáka. Připravili ho poslední kapky jeho životodárné tekutiny. A takže takhle. Jo, jenže to dělá zase zombík. Scheiße. Počkej, my to máme tady, ne? To, tady se to dá... Jo, fuck, okej. Okay. Ne, vždycky spletu ty stoly. By tam měli dávat... Ne, jak to zru... Tak. Jo. Dík. Oni... By tam měli dávat nějakou ceduli. Tento stůl je vyhrazen pouze pro zombie zaměstnance.
zombie šťáva. A jdeme... Počkej, my jsme zapomněli, pojď sem. Tebe potřebuju. Tebe potřebuju. Bez tebe by to nešlo, hele. Tak, šup. Ah, mrtvola. Resurrect. Žij! Aha, zombie. Výborně. Pojď, další mrtvola. To znamená další krev. To znamená lektvar rychlosti, anebo... to bude dobrá mrtvola. A nebo zombie šťáva. Ale zombie... Ah, nemám energii, sakra. Koláč. Dort. Vždycky říkám koláč, on je to dort. Tak, a my z něho můžeme udělat ještě lepšího zombíka, než... je, že? Tohle to můžeme odebrat. Tak, tuk odebereme. No, jako jestli bychom se chtěli zbavit čistě toho červeného, tak mozek odebereme. Sice přijdeme o jednu bílou, ale to asi nevadí. To přežijeme, bez mozku. To se může zkazit, ok, výborně. To znamená další zombík. Aha, jde to jako po másle. Ne. Chcem. Hoši. Tak, bum. Je to jako po másle, až na to, že jsem tenhle díl chvilku streamoval omylem. To si nevšiml. Oni totiž změnili OBSko. A kam s tebou? Jo. A to tlačítko, který zmačkáte, když chcete streamovat, jít jako naživo, tak je obrovský a svítí a září. A to tlačítko, že jako když chcete nahrávat, tak je takový malý a nevýrazný. A samozřejmě vás láká zmačknout to velký výrazný tlačítko. A no, já samozřejmě jsem to zmáčkl. Uvař třeba pivo. Tak, okay. Vař pivo, kámo. Ik. A zombík to tam ponese. Jo, a s tím dalším zombíkem musíme jít nahoru do vinice. A já vůbec nevím, zdali pak ve vinici budeme... Co já mám věci? Já musím odevzat ještě tam nějaké věci v marnici. Jestli ta vinice bude... Tam, jestli tam bude potřeba něco jako dělat. Je to možné. Srdce, mozek, tuk sem nepatří, tuk patří sem. Ne, vedle. Yes. Jo, kámen jsem nepotřeboval vlastně, dobrý. Jsem si říkal, proč mám 11 kamene. Já jsem měl víc kamene, než jsem potřeboval na... na to pivo tam. Jo, a s tebou nahoru. Nahoru, kde pěstujeme chmel. Tudy ne, tudy. Takže, jo, takže jsem chvilku omylem streamoval. Asi 8 minut, což je super. A kam jdu? Jo, ne, špatně. A ono to má totiž ale streamování, že jo, mám jinak nastavený, je to jiná kvalita, i dokonce i barva je tam trošku nějaká jiná, vlastně je to jinak celý nastavený. Takže, no to bude sranda to celý spojovat a dávat dohromady, protože to bude vypadat všechno jinak. OK, můžeme postavit zombie vinici. Doufám, že i chmelnici? Jmenuje se to tak? Zombie vinery, no to nepotřebujeme, to je na víno, to třeba potom. Ale ono to je stejný, takže tam pěstuje se to tam taky tak. Tak jako tak. Tak, tady sklidíme zatím. Sklidíme, co jsme si zaseli. A tím pádem budeme moc vařit více. Kolik toho máme? 43? 50? Cool. Tak, paráda. To je skvělá zpráva. Další zpráva je taková, že tohle tady necháme, stejně jako tohle. A tohle taky tady necháme. Pivo si ovšem vezmeme. Všechno si vezmeme. Hele, já bych vzal všechno, já tam uvařím veškerý to pivo, asi ne. K čemu mi to tady je? Tak, pohnojíme. Nepohnojíme, necháme si hnojivo.
Asi potřebujeme hnojivo? Nevím, co potřebujeme? Něco nám tam chybělo. Tři jednoduché součástky. Okay. Jdeme ještě pro tři jednoduché součástky. Ty dostavíme. Dostavíme. Vyrobíme, nebo vyrobíme? Nepotřebujeme. Máme plno dřeva už? Máme plno dřeva. Tady je totiž z dřeva, jsem potřeboval se zbavit nějaký energie, tak jsem tam kácel trošku stromy a... A já jsem vzal všechno, myslím, že jo. Ne, nevzal. Haha. Cože, kolik toho potřebuju? Šajt, jsem se zakecal a nevím. Vezmem všechno. Tak, vezmem všechno a uvidíme. Pojď. Pojď nahoru. Pojď hezky nahoru. Postavíme tady zbrusunovou automatizovanou vinici, která se sem nevleze. Sem se vleze, ale to je... Jo, dobrá. Takže můžeme to zbourat? Můžeme to takhle zbourat. Yes. Je? Aha, jo, tak. Výborně. Zbouráno. Tak. Paráda? Jasně, spisy tady zombíku, já to za tebe všechno udělám sám. Vykopu tady záhony normálně. Celý to tady připravím, jo, postavím ti chajdu i dokonce, aby na tebe nepršelo. Teda myslím, že to je chajda, nevím ještě co stavím, ale něco z toho bude. To bez pochyby. A není to chajda, hehe, budeš v dešti. Mozek tady má zase, pff, to bude kvalitní víno. Tak, zombíku, kam s tebou? Ne? Ne? Já to nemůžu. Zrada. Teď jsi vzal... To tam nebylo předtím. To tam předtím nebylo, že jo? Čete. Put. Krav. Put. Teď je tam put a není tam craft. Možná když ho položím. Teď je tam craft a předtím tam nebylo. Hra zabagovaná. Jakou má efektivitu? 15%, to je super zombík. Tak. Jo. Aha. Zrada. My potřebujeme hnojivo. Sakra. Dobrá, my potřebujeme hnojivo na ty stříbrný a pak asi na zlatý, že jo? OK. Nebo můžeme vůbec pěstovat zlatý tady? Uvidíme. Hnojivo tady zatím necháme. Pivo máme. A chmel dovezeme. A tím to pro dnešek asi hasne, protože my se chystáme na party. Bude nějaká akce v naší hospodě nový. Já musím přijít ale na jednu věc. A na to. Jak cestovat tím strojem času. To... Já nevím, jestli jsem byl jenom nepozorný. A nebo... Ty vole, to trvá. Dřív tady uvaříme ručně normálně, ale... Co? Co by na to? Já už nemám ale obilí. Samý problémy. Ale produkce piva tady vázne normálně. To je děs. Děs, běs, hrůza. Tak, tady je spousta surovin, který nepotřebujeme. Potřebujeme. Mi to sebralo prkna. A hřebíky. Yikes. Yikes forever. OK. Ještě ten automat, ještě udělám jednu věc v rychlosti asi, ještě jednu věc v rychlosti, hřebíky mi, jaký udělám hřebíky, tak. Bum. A to je všechno, a prkna. No, jedno stačit nebude, ne? Jedno stačit nebude. Vo jedno prkno. Takže takhle, ano, no. A tohle, ne? OK, proč ne? Tohle, a tohle, a nevím, proč je tohle tady, když to má být tady, dobrá,
Já potřebuji za tohle, takže zajdeme za use a u mrtvýho koně. Nebo já to radši říkám u mrtvé kobily, to zní tak líp. Hele, ohledně tý sošky. Oh, my si od něj můžeme půjčit tu sošku. Půjčíte mi tu sošku, prosím? Kdo ti o ní řekl? Věříte v mluvící lebky? Já dokonce věřím v mluvící osly. To jsme dva. Ta soška mě nutila, abych byl smutný. Rád se jí zbavím. Zeptej se mé ženy Chain. Žena řetěz? OK. Kde je? Ona to uklízela. Bezmula, dneska ne. OK, sorry. Nikdy. Tak. Radši si promluv s mým manželem, on je tady ve vedení. No, s tebou chci mluvit. Ohledně té sošky. Nazdar, Horadrik mě poslal se tě zeptat ohledně té sošky. Nebo kde ta soška? Proč já musím sledovat všechny jeho věci? Nemůžeš se ho nemohla byste se ho zeptat? Ne, už jsme spolu nemluvili dobrý týden. Pojďme mluvit venku. Pojďme si promluvit venku. Okay. Byl zase dlouhý, jsem to chtěl krátký to video. Poslyš, Horatrik vydělává spoustu peněz, ale neutrácí je na mě. Utrácí to všechno za chlast a slečny. Jsi si jistá? Šel minulý týden s Kresvoldem do města. A když se vrátil, zapomínám hlas, a když se vrátil, vonil po dámském parfému. Nebo jeho oblečení vonilo po dámském parfému. Musím najít nějaký důkaz. Pak ti dám tu sošku. Ježiš, Marinkesa. Já jsem úplně zapomněl na to, jak ten Graveyard Keeper je o tom, že máte úkol. Jasný, jednoduchý úkol. Přijdete za tím člověkem, se kterým ho máte splnit a on vám dá jiný úkol, než vás pošle, než vám dá tu věc, kterou potřebujete. No a tak jdete plnit ten jeho úkol. No a pak zjistíte, že mezi tím musíte splnit ještě dva další úkoly, abyste Jo. Prý 4 až 8 hodin, no, tak to bude, hele, půl zlaťáku. To nebude 4 až 8 hodin. Hele, skoro máme hezdičku reputace, to je krásný. Tak, a můžeme... Dva řebíky! Já vám pro dnešek moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Z hry Graveyard Keeper a z DLC Stranger Sins. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.